Dobré ráno, já vás vítám u nového vlogu a tentokrát to bude zase opět vlog, co jsem jedla a jak jsem cvičila, takže taková klasika a plus ještě přemýšlím, co vám dám jako takový bonusový, ale myslím si, že to dneska bude nějaký receptík. Takže není čas ztrácet čas a jdem na to. Už tady snídám, Ráďa už taky dosnídal, já tady mám kafíčko, čajíček a za chvíli se chystám do Brna, jelikož tam mám nějaké pracovní povinnosti a ještě vás vezmu s sebou do fitka. Takže já dosnídám a potom nasedám na vlak. Já už jsem na cestě na vlak a dneska je první den, kdy natáčím vlog a je fakt odporně. Prší a je hnusně, takže... Hlásím už z Brna, počasí je stále hnusné, ale nedá se nic dělat, každopádně teďka čekám na bus a pojedu na byt, kde si dám snídaní, moje první jídlo dne. Já už se hlásím ze svého brněnského bytu a teď si tady jdu chystat nějakou papu, protože už dostávám chuť a potřebuju se nějak zasytit. Neříkám, že si občas na brunch tady v Brně nezajdu, ale většinou tam nechám tak no, 3 až 4 stovky. A tady to má fakt za pár korun. Takže domácí, low carb, levný brunch. Hlásím, že mám nachystaný svůj brunch, který vypadá naprosto luxusně a mám na něho chuť. A jinak, prosím vás, já nejedu čistě low carb stravování, já normálně jím brambory, rýži i mouku, ale prostě se snažím občas zařadit i takovéhle low carb věci, protože mi to jednak chutná, já jsem spíš, upřímně jsem spíš masový typ, člověk potřebuje i sacharidy, aby byl zdravý a prospíval. Ale samozřejmě, proč si nedopřát to, co máme rádi. Takže ne, nejsem čistě low carb propagátor, ale za mě tenhle typ stravování, respektive omezení vlastně sacharidů, a teď myslím zejména jednoduchých cukrů, za mě je super cesta ke zdravému životnímu stylu. Takže asi tak za mě. A teď už jdu jenom papat. Jsem si teďka udělala takovou trochu dopolední pohodičku. Dívám se tam na nějaký sportovní videa a mezi tím jsem si snědla svou snídani, respektive brunch, který byl naprosto famózní a fakt se mi povedl. Takže mám dobytou energii a teď se chystám dát si trošku do těla a chystám se jít do gymu, protože multisport kartičku musím využívat. Takže jdu se trošku přioblejknout a vyrážím. No a ještě vám chci ukázat svůj nový sportovní outfit, který mám od Decathlonu. Je to vlastně úplně nová kolekce a myslím si, že je naprosto dokonalá. Nevím, jestli to úplně vyzní, ale ty záda mají krásně propracovaný. Je to fakt takové, jak bych to řekla, fakt holčičí, ale hrozně hezké. Takže za mě super. A je to fakt hrozně pohodlný, takže hrozně hezký a pohodlný v jednom. Takže děkuji moc Decathlonu.
energii, fakt jsme snídaní a byla výborná. Takže teďka budu makat. Isn't the best place to find the lovers, so the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, tripping fast and then we talk slow. Come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop and find the man on the jukebox, and then we start to dance. And now I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. On my waist and put that body on me. I'm coming now, follow my lead. I'm coming now, follow my lead. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. Já mám po fitku. Mám strašnou žízeň. A já jsem si do těla, dala jsem si hodinu 20. Ale mám zase na pár dní odcvičeno a fakt jsem si to dneska užila. Mám odcvičeno po fitku a teď valím zase zpátky na byt, kde se trochu dám dokupy, osprchuju se a potom mě čeká pracovní schůzka. Jsem zvědavá, protože by to mohlo být hodně zajímavý. Tak vidíme. Budu se hlásit průběžně. Já už jsem oblečená. Dneska tak jako už teďka profesionálněji. Každopádně, dostala jsem hlad a jelikož už dost nestíhám, tak si jenom tady vezmu takovouhle svačinu. Je to rybí salát. Vím, že propaguju to, aby se nejedly průmyslově zpracované potraviny a teď tady vám ukazuju rybí salát, který jsem koupila. Ale prostě, když nestíháte, tak občas si takové věci můžete dát. To neznamená, že nikdy už si nedáte prostě něco, co je průmyslově zpracované. To ale znamená, že nebudete to jíst každý den. Takže to jsem vám jenom chtěla říct. A jinak já si jdu dát svačinku. Takže já už jsem na bytě z pracovní schůzky, která dopadla neuvěřitelně a možná se splní můj sen, co se týče práce, takže ještě to chci ještě nechat tak jako uležet a nechci být předčasně moc rychlá. Mám z toho fakt radost. Každopádně teďka, jelikož nemám moc hlad a budu muset potom jet a možná bych hlad dostala a nemohla bych jet, tak jsem si nachystala takovou obědo svačinu, salát s olivovým olejem a ještě nějakou šunku, kterou jsem tady potřeba dojet. Takže to si teďka dám a potom si dám až véču. Takže budu se hlásit zase později. Jdeme ve vlaku a teď čekám, že pojedeme už do Kyjova. Už jsem dneska trošku unavená, ale to super den a těším se na rádiu s mamkou. Děláme si nějakou dobrou véču a už se na ně moc těším. Už se hlásím z Kyjova, z baráku a teďka jdu ještě chystat večeři a mám tady, mamka teda dělá, rozhodla se, že bude dělat palačinky, dostali na to zrážou chuť, tak jim v tom nebráním. Každopádně já jsem přivezla kuřecí masiko a udělám kuřecí maso s svíčkovou. Plato, potřebuji napíječku. Na to jsem ti dobrý, že? Out of scenes. Každopádně už je 8:45, ten čas hrozně letí. A takže to musíme rychle udělat a dáme si večeři. A už bude jenom pohodička a filmík. Tak a my už tady máme večeři. Já tady mám šmakouní nudle.
kuřecí masíčko a omáčku a salátek, jo, s omáčkou. A potom tady jsou hranolky, ale ty jsme dělali ne ve fritéze, ale tady v úžasném pomocníkovi od značky Delimána, který je naprosto dokonalý, protože nemusíte tam přidávat vůbec žádný olej. A je to fakt krásně chřumkavé, zlatavé, naprosto dokonalé. Tak to už je pro dnešní video opravdu všechno. Já už jsem odlíčená a už si je vidět, že už jsem patřičně za dnešek jetá. Každopádně doufám, že se vám video líbí a budu ráda za palec nahoru, za odběr mého kanálu a za třeba i sdílení mého kanálu. Každopádně to už je opravdu teda všechno a zase se uvidíme příště. Dobrou noc!